Vážení přátelé, dámy a pánové, máme tady 21. díl z Expedition Matrunner Karpaty Krajíme. Máme poslední dvě mapy před sebou, spící sopku, kterou si necháváme na později a pojedeme dneska k úzkým očály. Samozřejmě nadšení je o to větší, protože si vyzkoušíme dneska Vartase poprvé. Můžu si vybrat jenom tuto misi, pak to zásobování, to bude těžký, takže dneska to určitě nespláchnu, tady nestrácej hlavu bude muset udělat, ale udělal bych rád třeba nestrácej hlavu. A následující světla bych třeba zkusil udělat, protože Survival Agency je pro nás nejvyšší prioritou dobrodružství, ale v těsném závisu je bezpečí. Noci se prodlužují, takže viditelnost začíná být pro naše dobrodruhy problém. Rádi bychom nainstalovali světelné majáky, už jsem to myslím čet tady to. To je celkem, jak píšou, normální obtížnost, čili tady vůbec není co řešit. Podstatně, že potřebujeme 3 světelné majáky umístit na 3 body. Vzhledem k tomu, že mám otevřený obě dvě základny, nebo všechny 3, tak bych mohl nasadit 2 skauty plus Wartburga a dát třeba to takhle. Na každýho 2, respektive, jestli mi to takhle vyjde, tak bych to asi takhle preferoval. Vítejte, budu rád za vaši podporu, opět jakožto báječná je u celý této série. Díky vám za to, krásná práce, určitě tam hodně nějaký další komentář, taky neurazí. A jdeme na to, protože už se blíží příští epizoda asi z Arizony. Necháme si spící sopku spát a podíváme se po autech asi v Arizoně, protože v Karpatech už jsme velké nadšení a velké věci viděli. Takže, Varťas je připravený, to tam akorát zaplním pozice a tady ty věci, abych měl nějakou vizi a představu, můžu mu dát teda do inventáře ty fotopasti, či jak se on, světelný maják. Takže dáme 2, druhé autíčko, tak bych si tam dal něco na ten způsob, asi Akteonka, tam bych taky, jako není asi důvod měnit. Tak, dal bych fotopasti, každý 2, nějaký ten zvedák, kotva, palivo, součástky, furt stejný. V severní stanici začínáme a na polní operační základnu si můžu dát až 4 vozidla. Ale sem já si dám jenom Tuza. Toho dám sem na polní operační. A na severní stanici, jo, tam bylo, proto tam bylo přeplněno. Severní stanice. To je tady. Jo, takže ono to, jo, dobrý, jsem to měl. 3 body, 3 stanice, mám 1, 2. Polní, východní stanice, tady bych chtěl. Ale ne Tuza, jo, Wartburga chci, ano, přesně. Wartburga, protože tady je ta cesta v podstatě nejjednodušší a tady půjdu po 2 bodech. Na to byla doba, než jsem to. No a tady pak Akteonem bych měl zvládnout. Tak začneme asi tím Akteonem, počkáme si ještě na tu správnou chvíli, ale takhle bych si představil zahájit výpravu. Akteon začíná ve východní stanici, ne. V polní operační, jo. Nasadit. Doufám, že to tak je. Takový zmatený tady to, ale mělo by to tak samozřejmě logicky být. Měla by nás čekat celkem jednoduchá mise, jak psali. Myslím si, že to tak i bude. Jsem dobře? Jsem úplně nádherně. Tady už to znám víceméně na spamě. Tady se musí sjet, projet tenhle ten brod kolem dokola. Tady by stálo za to ještě hodit možná nějaký. Tady je to takový šel, jaký tady myslím, že by se mělo jet. Jako spíš kolem toho rybníčka, tady je ta kláda přece, tuším. To už znám snad na spaměte, tady nějaký ten posvátný starý dub. No a nás čeká cesta jenom semhle nahodit světelný maják. To není nic, co by nás mělo rozhodit, dáme si na to pěkné počasí. Ať nám to trošku odsýpá. To vidíš. A já jsem hlavně zdravý na Vartase a viděl si taky, to je to, proč tu jsme všichni, ale začneme takhle vlažně. My jsme viděli, co nás... Výprav začíná, že možná bude v skladišti nebo v jiném vozidle. Počkej, jak bez patřičního vybavení? Jak bez patřičního vybavení? Mám 2 majáky. Tak nevím o co jde. Oni asi berou jako, že potřebuji 3, ale... Jestli mi to pak tam napíše, až tam přijedu, že... Ne. Mám 2 majáky, jdu na 1 bod, musí mi to i stačit. Ale znovu opakuji, tohle by měla být z těch lehčích teras, jenom spíš tak jako na projetí, na zkouknutí. Tady bych se opravdu neměl zapotit. Aua, ale zbytečně rány. To tady ty rybáři, to jsem si nikdy nevšiml, čekej to. rybaříci. OK. A nejde zase ten dráček.
Vylepšení za tuto misi tuším nouzová rezerva L dokonce už, tak konečně ta high technologie a kapacity. Ale nejsem si úplně jist. 30 tisíc je tam nějakých, no my se potřebujeme zahojit hlavně finančně. Ten Warburg nás zase stál peněz jako vela. To si nebudeme nic nalhávat, to se docela zase prodražilo, 75 stála samotná cena. To vylepšení taky nebylo úplně zadarmo. Tam jsme ho vlastně koupili v plné palbě. Jako chcete říct, že tudy budou jezdit turisty, jo? Turisti je nedovolenou. To tady všechno zničí akorát. To ty ukazatele budou posprejovaný. Bude hrůza. Vymlácený, vyrabovaný. Jak chcete. Takovou krásnou krajinu. Jen to zase spustošte. A ty výhledy tady, to je... Bude se mi stískat, no. Když tady furt nejsem přesvědčený, že jsem našel všechno, mám tu hodně hluchých míst. Wow, klid, máš sice kotvicu. Ale těkvicu, kotvicu. Jak jsem tady na tom, co se týče nějaký tý vyhlídky a všeobecný przda. Našel bych tady třeba ještě něco zajímavého. Jen tak mezi námi tu kokso, tady věcí, mosty, skosty, sčítání zvířat. To si nechte. O, stoupání. Nový objev. Lavina, ty, tady je věcí. Je lepší nikde. Proč brzdíš? Tady by asi se vyplatil mi ten tlak v pneumatikách trošku. Já to dám. By bylo asi fakt dobrý mít přilnavost. Mě napadá tak jako otázka, proč se to tam nedává přes helikoptéru. Proč tam musí jet z auta. Tady se jenom zakraj, musíš jet ještě takhle. Jsem taková mise dojeď. Tak myslel jsem si popravit důl trošku rychlejc. Tak se to líma jak máme. A kam jsem ho dal? To tu nebude vidět. Jo tamhle, to je asi tamhle to maličký. Tak to je ustý, to bych chtěl vidět za tmy. Myslím, že se rozsvítí za tmy. Ha. Já bych mohl posunout čas, ale prdím na to. No, teď nás čeká ta největší radost. Zemitá a zenová. Tady bychom teď měli dát tady tyhle ty dva, ty bychom měli spláchnout. Tady by se to vyplatilo potom ještě s operátorem. Ale s tím vozidlem, co teď pojedu. Severní stanice, ne? Tam by měl být. Náš. Nerespavnuj se, nákladňáky. Varťas. No, tak je tady stej. Jo, to je lepší. Jdu do něj. To víš. Ha, trošku mi připomíná tajgu, ale já se to bojím nastartovat. To bude hrozně. Ten zvuk. Mám upozorněný silnější motor, mám, jo? Tak docela tichý teda. A tady vůbec nemám odkryto, jo? Pozor na to. Tady by se vyplatilo jako udělat nějaký průzkum nebo něco takového, vůbec to spíš takhle dozadu. Zkusit tady najít nějakou cestu semhle nahoru, i když tady bych řekl, že ono to stoupání, mohlo by to vlastně lepší oběc. Ale tady bych se rád dostal, tady to bylo docela těžký, tyjo. No to spíš vypadá jako, že by se to mělo takhle obět přes ty krátery. Tady mi bude vadit hodně to pohoří, no. Tady by se to vyplatilo zkrátka obět přes ty močály. Tímhle korytem pěkně. Byl bys tam. Taky poslední body. Lavina, co nevím, jestli bych odstranil. No zkusím to vzít takhle zadem teda. Můžu zapínat. Jaj.
Tak zatím. Zatím, vážení moji milí. To je velká lahůdka zatím. Takže tady bude vypadat to snížení těch pneumatik. Spíš vypadá, že snižuje podvozek než pneumatiky. Ale jako špička zatím. Ten zvuk takový klidný. A zároveň skrývá v sobě dračí moc. No, tohle je gazík na průzkumy. To je vlastně podobný Tuzíkovi. Je to trošku, bych řekl, robustnější. Malinko to bude výkonnější. No a s těma šipákama, s těma balónama. To bude skoro nezničitelný. Ale moc to nezatáčí, zase pravda. Ale tady to, ty přejezdy přes tyhle ty... Schválně. Ty jsi spíš dívej na nějakou cestu nahoru. Bezkonkurenční. Tady se nemá šanci, to je moc všechno prudký, to je prudký, to je bez šance. Musíme se dostat na druhou stranu tamhle. A tam to byl zkrátka oběc. Tady bylo vylepšení, to já vím. No ještě ho testujeme na nějakém terénu, nevím přesně kde. Ale... Tohle je bezchybný zatím, ne? Ano, ale tyhle tady to si musí dát pozor, žáde. No tady bych to teoreticky někde už mělo jít, ne? To je ještě furt moc. No jako už bych se tam viděl, že bych to tako i vyšplhal. Tady to je furt moc toho moc příkrý, asi ukáž ten dron. Nemusím vařit z vody, že jo? To je moc. To je moc. Jako neříkám, že by to nešlo. Jsou tam nějaký hluší pasáže. Pravda. Ale zbytečný zase asi risk. No. Víš, jako risk, no to tam fakt mám objíždět, no tak jo. No. Bych nejel tady nikde, ale tady už najít musím. No pak pokračoval po tom hřebení. Tady někde vypustit drona. A fakt, že tady jsem asi nejel, no předtím. Kam se to rozjel, kamaríne? To je zabijáček. No tak vyzkoušíme, jak je v tom stoupání. Tady to by dal i don, bez vylepšení. Fouknout asi, viď? Dobrý, no. Hopík zase skákal, ještě jsem si vzal miliardu těch, co jo. Jako do kopce to nemám rád, no. Že to vyhodí, tyjo, podívej, to spadne, ukáž. Dobrý. A s tím motorem, no přesně. Mi to hlásí, že... Ale celkem dobrá přilnavost, nádherná práce. Až ty pneumatiky z toho budu muset zvýšit. Každý, jak to pracuje. No. Ale jo. Myslím si, že jsem spokojený s tímto drobkem. Dal si kukafa na cestu, jinak tady uděláš velkou škodu. Tady by to někde chtělo vypustit dronáž. No minimálně dalekohled. Jako vážně. Toupání, tam člověk čekal vylepšeníčko. Au, zásilka. Stoupání. Nějaké vylepšení by se tu nenašlo?
No, s poustevníkovi to už známe a víme. Tady není nic. Akorát riskuju. Pro tady je to teda jako docela prudký sešup. Stoplek mám, zásoby mám všecko. A já se potřebuji dostat přes tu lavinu, je to OK. Buď pak tady se skočit. Tady přes to stoupání věcem, to bych asi si doporučil, protože tady kam pak pojedu, do neznáma nikam. Tady musím stejně někde to sjet a tady podle mě není lepší místo než tohle stoupání. Vražedný a tady už easy. Tak, pojďme tam zřídit ty světelný majáky. To se takhle setnilo? Takovou chvilku, to jsem čuměl do mapy. Aj, skáče to zase jak ratík, ale ty výhledy, ty budou ten... Ale jede fakt dobře, jede fakt se zvedákem. To je pravda, že auto měl nějak by tomu akiru škodil, jo, tady je to asi nejlepší možný. Ale tady je to dělaný i na to, aby si sem asi i přijel, no, při troši dobrý vůle. Tamhle je vlastně tábor. Ono tamhle, když to vidím, tam by to šlo prosmíknout. Byla asi chyba, tady je krásně a snovu, ale to tu i. Tady byla dobrá cesta, ale já jel na jistotu. A hlavně my chceme projezd dneska. Tady Varťasa. Počkej, ještě jednu cestu, nebo už. Ne, už musíme sjet, tady se musím propchat mezi ty stromy, to je celá věda. Wow, tak takhle ne přece, takhle ne. Obroto. Tady ten smrček zničíš, nedoufám. Tady zničí člověč. Ne, zase na tu korbu, to ne, jenom to ne. Ten nejhorší věc. Ale dobrý. Wow, furt jdeš dolů, tady ty břízy, ty taky nejsou zničitelný, což je hrozná škoda. Ale dobrý, nemá to tak široký, jako to má ten Acteon. To je vidět, že už jak se zasekávám, že mi to odhazuje spíš dozadu. Což je super zjištění. Ne, on musí vrazit, jediný strom na celé mapě zase v Karpatech. Ale spotřeba koukám, no jestli něco je špatný, tak je to palivo. Má malou nádrž. Nebo velkou spotřebu. A když vidím, jede za 9, no. Tak samozřejmě jeho výhodou je ta nástavba, že on si může vzít sebou paliva na obětí mapy tam a zpátky, ale do toho logisticky ještě schozy nějaký započítáš. Kudy tady? Tady by někde mělo být... Počkej, to je... To je, no myslíš, že to je tady? To asi ne, to je tady, ne? No pojď. Na tohle si počkám. Přijel na voz, mám pneumatiky na půl, takže ani nemůže říct, že bych tomu nějak odporoval. Půlka je dobrá přece. Ale furt je to asi málo, člověče, prý. Dávno jde za 20 litrů, až teď na to koukám. Počkej, já si je zkusím fakt snížit, jestli to zabere, když tomu nevěřím. To je stejný. Je úplně stejný. Tak možná řekl, že mu dochází palivo, ne? Tak ho trošku vynes, malinko, no. Tak si řekl, že tam bude docházet palivníčko trošku. Když jedu za 22 litrů, kolik mám nádrží, 25. Tak to asi bude možná ten problém. Už mi to bliká červeně. Spotřeba hrozná teda. Tak to je jediný mínus. No ta síla mě taky docela jako zaskočila, nic moc. Jsem čekal větší frajeřinu, že předvede frajer.
Takže jako zase nemůžeme počkat tady takhle. Si beru z toho. A já už vlastně asi nemám ani žádnou, no. Ha! Byla moje jediná. Tak ten si musí brát hodně nádrže. Aby to frajer ustal. Tak to mě zaskočilo docela. Kam jsi se vydal teď? Jsi měl jít takhle, borče. No to je jedno. Ty, tady by to chtěl nějaký... Ouu, schoz. No proto bych si asi měl dojet. Potom. No jak se dostanu přes tu kládu. Ten motor mi malinko zklamal, jsem čekal teda jako lepší bonusy. Tohle to je... To chtělo skauta, člověče. Nebo kotu aspoň. A když se stačí dostat jenom tamhle, tak mi neříkej, že já nemám kotvu. Já jsem si měl zase za tisíce a jedné noci. Jsem měl kravinku, jaký dobrou teď. A já se tak chci dostat, dochází mi nafta. Nechtěl jsem s tou udělat jako v bojku. Počkej, já to zkusím náhodou. Kdyby mi to chtěl... Jo. Podvod. To je dobrý podvod, no tohle. Tak co teď? Tak z druhé strany. No, tady se to pak jeví jako, že bych to spíš měl vůbec takhle teda, no. Že tady to bude jako, nebude tak hrozný. Přišel pro boha. No ale zklamání, myslel jsem, že teda... Motor, až bude lepší, bych se... Nein. A to nebude bolet, pokud mě ty stromy nezachytí. Ok, kovbojka, dobrá. Zvedá. Já ani nevím, co to bude můj nový favorit, čověče. Strašná výška přece. No. Co jako co jste čekali? To ale jako to je docela těžká cesta. Je fakt, že asi počítali spíš se scoutem, že pojedu, když scout by si asi nemohl vzít náklad na sebe. Když to není náklad, to je jenom do inventáře, to vlastně se nedá počítat. A kam ty jsi se tak zase rozkákal, kapitáne? No, ale ta síla toho motoru není teda, kdo ví jaká. Beru zpět. Pokud nenajdu cestu zpět, nějakou rozumnou, tak se ani vzhledem k týho spotřeby brutální. No, zase volba špatný cesty, klasicky, ale na menší cesty, no na dálky už teď už chápu. Jsem se nepodíval, mi nedošlo palivo, že samozřejmě jako ukazatel hlavní nějaký. To je to furt teda velký krpál, je to furt hrozně velký krpál. Ale je to v podstatě jediná cesta, kterou se tudy dá jet. Ty kokso, já mu nakládám, ten se furt převrací dneska, ale furt. Poslední zvedák. Mě neříkej, že se nedostaneš ani nahoru, tyjo frajere. Tak.
Hoxo. Zase. Já už mám nervy. Ne. Jdu, useš tam, nezády, useš tam. Já tam ještě nejsem, to je až ten druhej. Ne, už jsem se lek. Počkej, ty už bys se tady měl nějak k tomu dostat. Už nemáš moc prostoru manipulovat, mistře. Žádnou kotvě to nedám. A to je pořádný krpál teda toto. Pojď. Ne, pust mě. Pojď. Pojď, to dáš, vypni si na hon. To je na centimetry, to je teda na centimetry. Ale mám to, ale chybí mi ještě jedna. Tohle bylo o dost těžší, než jsem jako tak nějak, počkej, daleko let ještě, když už jsem tady. Využijem veškerý týhle situace, už to tady svítí, to jsem chtěl taky vědět. No to jsem zvědavý na ty turisti teda. No ale tak to teda je těžší, než jsem trošku, nebo těžší, no na logisticky. No tak tady se jeví se portnout se na základnu. Tady už to někde víceméně taky znám. A tenhle ten horský hřeben bych hold vzal. Tady po pobřeží, tady bych si stoupal a tady už bych si na něj někde pěkně počíhal. No, musíme se vrátit, hold, tam si respawn tady na základnu. Je to zdarma, hele, nakoupím nějaký zásoby, i když teda ne nějak moc, ale... Dobrá, nevadí, jak chceš. Tohle nechám, takže já vyrazím směrem semhle, tady se ani nemusíme brodit. Tady bych teoreticky mohl odvíct zásilku. Tady bych se měl prosmíknout někudy tudy a nazdar bazar. Vyhrál jsem. A nemám zase zdvižnou sadu nic, no to je taky. Jsem se zase nebavil, tak já to nemám kde koupit, já nemám moduly, no mám vždycky na jednu výpravu. Jako není to úplně nejšťastnější řešení. Možná potom v Arizoně trošku ten vozový park přizpůsobím. Bahno bych neměl mít konkurenci teď. Po pláži po mně lepší teď. I když zase mohu být ve schozu, viď? To je pravda. Tak počkej, tak si vezmeme ten schoz. Ten je totiž ne tady někde. Tuším nahoře, že? Pojď, to zvládneš. Tady nejsou kameny. Ukaž, co je v tobě. Upravený seš. No, a jede. Jsem takový pacient. Já úplně domlátím, ty. Ať já už tam byl, já nevím, co jsem zase vymýšlel. Já už to nepiju. Nejsem s ním úplně žitý. Oni taky ty balóny, no asi, no, taky skáče s těma balónama. By to chtělo si do jemnějšího terénu je vzít. Ale tak psali tam vynikající na skalách, že? Chce to čet? To vím, si to pamatuju, proto jsem si je vzal, jak by se na ně vyprdnuli, stáli 15 000, stáli jako celý don. A tady to chci spíš asi jako rovně, no ne, jakmile se dostaneš na skálu, je prostě problém, no jinak podívej se, jak to všechno jenom v řidičském umu. Ale zaplať pámu, že jsem se převrátil na svoje, protože nemám zvedák, nemám nic. Tato mise se nám zase protahuje, tak je to nový auto, že jo, jako každý šofér musí se na to samozřejmě zvyknout. Není to hned všechno, ber. Není tu teda to, co jsem potřeboval, ale
Vemu si aspoň teda tohle. A doplním si i toto. A i součástky. Jsem se teď dorazil, tak se rovnou můžu opravit. Přehodím, to je cesta zase. To by v tom byl čert, abych se ne... No, to, že to bude takhle brzo. To by v tom byl čert, abych se nepřevrátil. Přesně, dobří skybům. Hlavně na tu skálu, no je tam to umíš. Přesně, tak zatoč se kalamajka, mik, mik, mik. Vyměnil se komíník. Takže jdu na zpátek. Mám to vycouvat teda, jo? Tak tady, no, tady. No ale to bohubu mezi těma stromkama. To je zase tam, kde jsme byli, skála prostě, no. Nejde to, prostě se to nehne. Vy se jak sjíždí, jak prostě sjíždí a není schopný prostě věc, není. Uf. Teď už se chytne, teď už se chytne. Pecka, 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 pecka. Neupevním naviják, ježiši Kriste. Tlačítka, prokletý. F a R a M, tak. Jasný, jsem se vyškrát tady. No, jdu. Ještě se podívám, kde to nemám objevený, abych tam případně vyslal drona. A jediný ještě ten rožek. Na tom ostrově tady vůbec, že jsem tady nebyl. Poklady na dně, tyjo. Tam bude ještě vylepšení bez tak nebo něco. Tady mám hodně šedých míst, podívej se tady, tyjo. To byla první mise, no, nebyl jsem z toho ještě moudrej. Nevěděl jsem jakoby přesně, jak hra funguje. Že je možný, že jsem tady něco myslnul, jo. Nemožný, ale 100%, tady třeba jedno vylepšení ještě bude. Počkej, kudy to jde. Sorry, no tak já už rozsvítím, je to trapný. To je nádhera, ne? To je úplně diametrálně odlišná hra. A tak se v té noci to má taky kouzlo. Ne, že ne. Neříkej nic, ale pěkné, je to pěkný vozítko. Zkusíme měnit ty gumy, to s motorem nic neudělám, no ale jako celkem mě zaskočilo, jak byl slabý tam na té skále, i když k dobru mu přejíme, že on to vlastně nakonec jsem to zvládnu, takže zase to nebylo tak hrozný, ale tady šup, na něco skočíš a jdu. Wow. Tam mě spíš zaskočilo, že to na těch skalách nereaguje tak, jak jsem si představoval, protože tam psali, že to má jako výborný skill a tak s touto vizí jsem právě do toho šel, ale kdybych mu dal bez tak nějaký offroady a ten motor se mi zdá slaboučky. Na to, že mám nejsilnější, jsem čekal jako větší vejšplechty. Podívej se, jak on se všude zasekne. Víš to? A já nemám zaplej. Jasně. Sorry. Tak přepůl se hezky, no. Tohle on dá, jako jakmile je to takhle. Ale ty skály, to je peklo. To je peklo. Tak zmapujeme terén, nebo ještě? Možná chtěl vypustit drona. A tamhle je skála, tam ne. Hlavně jako strž se rovně, protože jak říkám, nemám zvedák. Celkem by mě to zklamalo, kdybych se. A on je docela náchylný na to převracení, co si budem. Tak, chrochtáš pěkně, o bažina. Konečně vyzkoušíme ty pneumatiky, tak to mě zajímá teď. Počkej, aspoň dostaň se k ním aspoň. No, ukáž. Počkej, jak kdybychom jako teď měli ještě jet, jen tak mimochodem. Kolem té bažiny jsem měl jet, ale já ji klidně projedu. Mě to problém dělat nebude. Tady už můžu vypouštět někde drona. Tady je skála, takže tady to asi nepůjde. Tady se nabízí to takhle oběc.
A ještě by to šlo takhle, tady to podle mě bude strašně strmý. Tohle si myslím, že je nejlepší cesta. Za mě. Akorát teda asi tady tím to fakt neprojedu. To je moc úzký, já se nehodlám zaklínčovat. Škoda, no, býval bych to i zkoušel. Jak by se choval v bahně konečně v jeho domovskému přirozenému prostředí, jo. Tady se dá krásně oběc, to je chyták na řidiče zase jak vyšitý. Pastička. Cedule žádný nic, ne, klasika. Tady se to dá oběc podle ty skály, ale tam je to na můj vkus ještě moc příkrý, no tady. No tady kdybych měl zvedák, tak už to tam peru. Ale vzhledem tomu, že ho nemám. A tohle je užší, než se to zdálo z mapy. Tady by to krásně šlo, ale já potřebuji spíš jakoby semhle. No. Potřebuji přímo rovně, ještě tam bych si jel moc, já potřebuji... No, tady jsou dva stromy, to je zase pitli. Ty nedám. Podle nemůžu přece dát. Jaj. To nejde, to nejde. A tady se klakle obtočím, jak on to umí, tak, to je vončo, to je vončo. Dobře ty, to je řády. Tohle bylo takticky vyzrálý jak blázen. Tady už bych to mohl zvládnout, ale já potřebuji se tamhle si dostat nahoru. Takže počkej, ještě nedívoč, až tamhle dolů. Nafty je dost, máš ještě nádrž. Nechci, ne, prosím, ne, teď jedu hezky. Tak, brzda. Uf. Ale v pohodě, tohle je furt přesně to, co si představuju. Takhle bych řekl, že jako se mi líbí kůň. Brzda, a ne, zase ten. Já furt. Tak, ty pěkně pomalinku, tudy. Vůbec to jako ne to. Tady já spadnu. Ale že hned takhle, ty brďo, nic mi nedal ani šanci. Tady se zaklíním a... Nazdár. To je veliká škoda ovšem. Že s tím fakt já nic neudělám teď už, no. Auto nenastartuju. Navíják nemám. Tady to bylo... Jsem měl jít ještě asi dolů a projet to spíš takhle touhle roklinkou pěkně, no, abych byl srovnaný. No, teď je pozdě, no. No, na to, že psali, že to je normální, tak bych řekl, že to je dost těžký. Já tu mám druhý auto už jenom pak... Koho? Akteonka. Ale ten má ještě zvedák naštěstí a tady ty věci, no. No, jako těžší mi se ani se původně zdálo. Teď zaráží krát podle člověka usoudili, že je to teda normální mise. Jak tam psali. Což to bych teda řekl, že je sakra těžká mise. Minimálně vysoká hodnocení, vysoká bych jí teda dal. Takže já stejně jsem úplně vědom, co tam psali za auto, jestli skauta. Teď si jo, no tak no, to zase s tím skautem. S nákladňákem je to tady horší, no. Ale i tak, tohle není žádná selanka. Ne? Oseanka? Já jsem se teď rozhodl teda jít s tou druhou stranou radši. Druhou stranu znamená tady sit z dolů. Protože tam je to fakt taky docela ostrý. Tak to zkusím udělat takhle. Ne, nezachytni se tam, hlavně tady to je horší. Tady takhle spodem, víš? Tam se to jevilo... Půj kokso, navíc tady mám dva zvedáky. A prostě Akteon je Akteon, to s tím zkrátka nic neuděláš, nemusíš úplně couvat. Na těch kamenech, aby se jako mi zase tady úplně nepřevrátil, bombica. No, tady bych řekl, že to je daleko přívětivější pro to auto. No, vypadalo to tak, no, dronem jsem to neprojel samozřejmě, ale... Ale tady vypadá, že... Uf. Tady stačí zdolat jenom tuhle skálu. I když tamhle to bude ještě bezpečný, že tam se musíš prostě vyklonit, no, to je ono. A ono je to strašně zrádný.
To radši prostě udělám tohle. A podle mě budu víc safe. Na to už Acteonka trošku znám. Že on je schopný mi tady ty věci. Tak. Kdybych se potřeboval srovnat, ale to už asi nebude problém. Já jsem tam. Fotopas mám, naštěstí jsem dal každému dvě. Tady to prosím jenom vytoč. Nic jiného nežádám, tamhle padlý Varťas, no s Varťasem já nevím no hodnocení, jaký mu mám dát. Jsem z něho takovej docela, myslel jsem si, že nahradíme tady Tuzíka. Jsem z toho taky rozpolcený, no zkusíme mu dát ještě jiný kola na příště. Malinko jinak ho vytunit, to je jasný. My jsme taky zkusili něco jinýho. Ale smíšený pocity, neříkám, že špatný, to určitě ne, ale jako dokázal bych si představit trošku větší sílu. Ale tak zaplať pámu, a už máme nouzovou rezervu typu L. 30 000 jsme viděli, něco jsem utratil, 35 450, no nakonec to nebylo tak hrozný. Vážení přátelé, bude to akorát, narval bych tam ještě jednu epizodu, ale my se asi vypravíme teď podívat do té Arizony, aspoň na tu jednu mapu. Pro zpestření protáhnout tam tu Tatru a vůbec ty vozidla. Něco tam zkusit najít a tak dále a tak dále. Díky, že jste u toho byli, budu velice rád, když mi dáte like. Jakkoliv podpoříte tento kanál vaší aktivitou, algoritmy YouTube, rozhýbejte vody. Já jsem tu zase další expedicí v Arizoně. Mějte se moc krásně, já vám děkuji ještě jednou za váš drahocenný čas a přízeň. A už teď se těším na další výpravu s váma. Mějte se moc fajn, užijte život a ahoj zase příště.